What's up babies, tady Dany a v tomhle videu budu kreslit cool postavy podle herních konzolí. Tak a jdeme na to. Tady jsem si navrhnul postavy podle herních konzolí, které se mi vzhledově líbily. Tak a jdeme to nakreslit. Vzhled postavy podle PlayStation 5 jsem udělal víc futuristický, aby to dobře vystihlo vibe této konzole, která má víc čistý futuristický styl. Nakreslil jsem mu lyžařské brýle a pořádný kyberpunkový účes, aspoň vypadá jako nějaká postava ze sci-fi hry. Klity na PlayStationu 5 mi dosti připomněly kabát a proto jsem nakreslil kabát podle klitů, protože mi to přišlo dost cool a hodně futuristický. Nakreslil jsem mu na oblek ikonické znaky PlayStationu, protože bez toho by to nebyl PlayStation. K postavě podle Xboxu 360 jsem nakreslil korunu podle tvaru ovladače, protože se mi to líbilo víc než kšiltovka a je to víc výstřední. Na tvář jsem mu nakreslil ozdoby podle barevných tlačítek na ovladači. Na tričku jsem nakreslil ikonické tlačítko a nakreslil jsem obojek s logem Xboxu a ujetý náramky s ovladačem. Tahle postava byla složitější na nakreslení, neboť jsem nevěděl, jak mám nakreslit design podle konzole, ale naštěstí jsem se s tímhle popral. Nakreslil jsem mu také podle Xboxu i pořádné tenisky, jako třešničku na dortu. Teď budu kreslit roztomilou postavu podle Nintendo Switch. Hlava je inspirovaná podle displeje této konzole a joycony jsem nakreslil jako uši. Stejně jsem si Nintendo Switch představil jako pejska. Nakreslil jsem mu modro-červený outfit, který dobře vystihuje barvy Nintendo Switch. Nakreslil jsem mu na oblečení ikony z Nintendo her, protože bez toho by to nebyl Nintendo. Tak a tohle jsou postavy podle herních konzolí. Můžete napsat do komentáře, která postavička se vám nejvíce líbí. Nezapomeňte dát like a odběr. Ahojte a mějte se fajnově.